Tak já se vám hlásím ze Záhoříčka, kde probíhá, teď začal druhý den Záhořícké olympiády a chtěl bych vás diváky pozvat na dnešní večer. Tak, pardon. V dnešním pořadu uvidíte tyhle ty soutěžící. Monster alias Rytmus. Černá puma alias Adéla. Růžový panter Aja. Jura z JZD. Tak milí diváci, já vás vítám u 4. disciplíny a já vám ji předvedu. Tak se koukejte. A já jsem zvědavý, jestli mi ten mikrofon taky nespadne, až budu skákat. Tak prostě se rozběhnete. A skočíte! Kdo si rozbije držku, je na posledním místě. A první na řadě je Monster alias Rytmus. Tak se předveď, Borče. No žádný, dělej, jedu. Odraz, skáče a má to za sebou. A druhá jde Adéla, alias Černá puma. Skáče a taky to přeskočila. A třetí jde Růžový panter alias Aja, jak se nám předvede skokán. Skáče a taky to překonala. A čtvrtý jde JZD Jiří. Tak se pořádně protáhni a teď tam doufám, že to nespadne. Tak jako běžím trochu života na toho. A dal to, ale i s nožmo. Dobrý, tak. Teď to musíme pořádně prodloužit. Tak propast jsme jak se to jmenuje? Jo, zdelšili a vykopali o 30 cm a první jde na řadu Monster alias Rytmus. Tak se předved, Borče. Jsem zvědavý, když to neskočíš, automaticky si poslední. A dal to! A druhá jde Černá puma alias Adéla. Tak se předveď. Odraz a skáče a dává to. Ale těsně. A jde Růžový panter alias Aja. To říká do záhodu, to bude blbě. Odraz a skáče. Měla rezervu 40 čísel. Je to dobrý. A na řadu jde Jiří JZD. Tak se předveď, Borče. Odraz, skáče a je tam a hodil držku. Měli jsme teď podívanou, dámy a pánové. Tak, propast jsme zase zvětšili o nějakých teď už 20 čísel. Kamera se může podívat. Soutěžící taky. A první na řadu to je zase Monster alias Rytmus. Tak se předveď. A ne, že vypadneš. A velký přešlap je na posledním místě zatím. A druhý soutěžící je Černá puma alias Adéla. A spadla taky do díry. A třetí jde Růžový panter alias Aja. Pardon. Skáče a velkou rezervu ještě měla. A čtvrtý na řadu jde Jiří JZD. Se předve. A dává to s velkou rezervou. A to bylo, milí dámy a pánové, z této disciplíny všechno. Přeju vám pěkné podívání u další Záhořícké olympiády. Tak, propast jsme zase zvětšili o nějakých teď už 20 čísel. Kamera se může podívat. Soutěžící taky. A první na řadu to je zase Monster alias Rytmus. Tak se předveď. A ne, že vypadneš. A velký přešlap je na posledním místě zatím. A druhý soutěžící je Černá puma alias Adéla. A spadla taky do díry. A třetí jde Růžový panter alias Aja. Pardon. Skáče a velkou rezervu ještě měla. A čtvrtý na řadu jde Jiří JZD. Se předve. A dává to s velkou rezervou. A to bylo, milí dámy a pánové, z této disciplíny všechno. Přeju vám pěkné podívání u další Záhořícké olympiády.